And you're slow. Vážení přátelé, další, kdo se vám chce představit zde na zahradní slavnosti na zámku Kačina, kterou pořádá paní hraběnka Chodková, je Základní umělecká škola z Kutné Hory a její dechový orchestr. Orchestr vznikl v roce 1991 pod vedením Josefa Votýpky. Roku 1995 získal první místo v oblastním kole soutěže orchestru v Kolíně. Po úmrtí Josefa Votýpky převzal řízení orchestru Karel Hamr a následně Jan Rýznar. Od září loňského roku působí orchestr pod vedením paní učitelky Kateřiny Steinerové. Thank you.
Děkuji.